No, už to natáčím. Tak co máme? Jak se cítíš? Bojím se. Můžu se bojí. Tady už je Davidek. Tato na nás kouká tam dole. Napočkej tady to. Můžu má kouká stresu, největší. No, já taky, protože to největší. Intenzita stresu na maximum. Třeba? Tak, jo, to jsem čela. Mám kousky, já proto jedeš poslední, jo. Aby... Jdem na to, jo. Pozor na nohy. Předu, super, můžem? Jo. Tak služíte. Metrů nad zemí, je to pěkně nechutný, je mi špatně, ale jinak zažitek dobrý. Co mám to učila, že jsem nepoznal, já se asi nechci koukat asi za sebe, radši se nebudu koukat za sebe. Vždycky už mě to jenom táhne, jsem poslední stanovišti. Máme hezký výhled, vidím nějaký elektrárny. Tam už to jde pryč. Můžem za mnou jedat taky. A mezi těmi 60 a 70, záleží hodně na váze, člověka, jak tam foukne zrovna, no. Jasně. A 150 metrů to je? Jo. A jdem na to, jo. Připravená? Tak nohy dopředu a jedeme, mějte se.
se vyvezeme. Co to nastávám, děcka? Jo, ježiš, já vím. Jdeme skákat, jo, ty paráky. Už to můžeme vejít, za sebou to máme? Jo. Tak, tady jdu kola. A ještě půjdeme na bubovou dráhu. To myslela jsem, že to půjde teda rychlejší. Co ty na to? Já si myslím, mohlo to být rychlejší, vejít. Ne, to ne, pro mě to jelo super, že jsem se mohla rozhlížet. A... jo, mohlo to být rychlejší, vejít, ale vejška, ty blaho, to byla celá vejška. To bylo hodně, no. To mě teda ne. Tady máš ten můstek, jsem si říkala, že bychom se věnovali. Tady bude nějaká... rozsvítilo sluníčko, když jsme to zrovna jeli. Tady bude nějaká ta cestička. Tady mohli přeskočit. Asi nikdo. Ne, ne. To je zvolá, to je zvolá. A na někdo mohl přeskočit přímo. Já vím. Má tvoje jáka, jáka co? Tyhle tam jsou docela takové jako hupy, to bych se ani nejela. To je Peťo, nahráváš si písku? Jo, já to nahrávám, mám tak. Děcka. Tak já jdu, čau, čau. Čau. Tak koukej na mě, já se tam vidím a jo, čau, to je dobrý. Tak pojď. No já jsem úplná. Tady máš náši spíště.
Tady si jedej, dovnitř. Tak, ten tak. Nahoru. Dej ruce nahoru. A kde je to, tam se jo? No, neviděl. Tak jedu. Tak čau.